Přeju hezké dopoledne ve společnosti Radiožurnálu. Se mnou ve studiu je režisér Pavel Soukup a producent Vratislav Schlayer. Budeme se bavit o zdařilém seriálu Marty is Dead, který získal minulé pondělí mezinárodní cenu Emmy v kategorii krátkých seriálů. Tak vás tady vítám a blahopřeju. Pěkný den. Dobrý den. Děkujeme. Dobrý den. Kde jí máte tu cenu? Asi ještě v New Yorku balejí do papíru a posílají směrem k nám. A bublinkový folie, přesně tak. Jak to vypadá? Je to taková ženská bytost se zdviženýma rukama, pokud vím, která tak jako kine. Drží kouli, myslím. Něco drží. Tím se právě nejsem jistý, ale... pošlou jednu. Nebo oni potom pošlou po částech, každopádně. Přesně tak. Snad těch pošlou víc. Jo, takže každý budete mít jednu, nebo si to nějak rozdělí. A nebo si budeme střídat. Nebo si nařežem na plátky. Já jenom pro potřeby toho, o čem se budeme v následující hodině bavit, potřebuji vědět, kolik ten seriál Marty is Dead vidělo na MOL TV lidí. Nebo kolik to tak podle vašeho odhadu mohlo vidět lidí? To myslím, že nemusím říkat našeho odhadu, to jsou reální čísla, je to nějaký milion zhlídnutí jakoby na celý seriál, což nás velmi těší. 15-letý Marty umře, srazí ho auto a jeho tatínek ex post vlastně v 8 dílech tohoto seriálu, který má ty díly asi 12-minutové, rekonstruuje, kdo byl jeho syn, což pro rodiče je vždycky velmi smutná věc. Proč vy jste se pustili do něčeho takového? Kyberšikana v okolí? Modrá velryba? Nebo co? Modrá velryba byl skutečně katalyzátor toho tématu. Úplně na začátku jsme, nebo společně jsme nějakým způsobem hledali nějaký téma pro žánrový seriál na internet. S tím, že do téhle chvíle můžete vidět spoustu sitcomů, nějaký romantický občas příběhy a jiný žánry se tam moc nevidí, a tak jsme hledali vlastně něco, co by tuhle věc naplnilo a bylo to realizovatelný. Úplně původní koncept byl skutečně jedna postava v pokoji a s počítačem vyřeší úplně všechno, pak se ta věc trošku rozkročila. Ve stejnou dobu, jako jste dělali Martyho, tak Vít Klusák točil film V síti. Panikaří filmař, když ví, že se někdo probírá podobnou tematikou a neví třeba, kudy jde ta druhá osoba? Já panikařím, ale já na to naštěstí, na reference, které už existují, narážím, nebo narážel jsem v průběhu celého tohoto projektu i strašné množství děl, který se zabývá za posledních 10 let tématy kyberšikany a dalšími kyberzločinnými jevy. Takže spíš to vlastně byla taková výzva udělat to tak, abychom se probili mezi nimi a našli si tam nějaké místo. Tím pádem vlastně se můžeme dostat zpátky k tomu, o čem jsme mluvili. To znamená k úvaze, že se to nemá odehrávat v jednom pokoji a na jednom monitoru, protože by to bylo trochu málo. Jak jste to rozhojnili potom? No, zjistili jsme, že to vlastně není tak jednoduchý to vyprávět, jak říkáte, jenom s jedním počítačem v jednom pokoji, že přece jenom těch souvislostí je tam potřeba říct víc a je vlastně v nějakém z nějakého důvodu zábavnosti je prostě potřeba se dostat i dál a zapojit do toho další postavy, který s tím souvisí. Takže to prostě nějak přirozeně vyplynulo z nějaké potřeby z toho udělat seriál a ne krátký film. Já jsem někde četla, že jste vycházeli z nějakých skutečných případů. Kde jste je vzali a jak jste to vlastně konstruovali? No, já si myslím, že jeden z důvodů, proč se to trošku zvětšilo, taky může být to, že samozřejmě tam je nějaký prvek reality, ten příběh je fiktivní, ale tady je důležitý zmínit Martina Kožíška z Bezpečně na netu, který je vlastně odborní specialista toho bezpečnosti na internetu, se zabývá jako fakt hodně dlouho, asi je to tady největší odborník na tohleto téma, který samozřejmě zná spoustu reálných příběhů, zná ty kriminální kauzy, zná to i z toho jako psychologického hlediska, věnuje se tomu, takže on vlastně na tom příběhu hodně spolupracoval tím, že nabízel ty reální kauzy, kterými jsme se pak mohli jako inspirovat v tom příběhu. Když je člověk prochází ty reálné kauzy, já vím, že to je hlavně věc scénáristova, ale stejně i vás se to týká, tak jak o tom přemýšlí?
Říká si, jsem rád, že jsem prožil ještě relativně bezpečné dětství, nebo si říká, tohle není možný, takhle to prostě nemůže být? No, tak zjišťuje, že ty pravdivé příběhy jsou strašidelnější než ty, co jsme schopni vymyslet my. Když jste na začátku zmínila modrou velrybu, tak zjišťuje, že to, co se děje tady, jsou mnohem větší trailery než modrá velryba, kdy mediálně byla. A tak minimálně po této stránce a možná si částečně ulevujem, že minimálně moje generace byla na nějakým přechodu, přerodu do toho, na ten internet, kdy ještě se spoustu věcí teprve objevovalo a tyhle ty vymoženosti typu kyberšikana ještě tak silně nepropukly vlastně. Můžete jmenovat jeden konkrétní příklad, který pro vás byl třeba za hranou nebo naprosto nepochopitelný tady z toho světa, aniž by se to muselo objevit v seriálu Marty is Dead? Tak za mě to byl určitě kauza skautského vedoucího, která byla tak silná. Netřeba ji asi zmínila, protože je velmi známá, že jsme v jednu chvíli uvažovali, že bychom adaptovali přímo jí. Pak jsme se z toho odklonili opět z nějakého důvodu, řekněme, divácké atraktivity a možná i nějaké naší volnosti kreativní a taky možná vlastně nějakých realizačních situací, které jsme tam museli navodit vlastně těm dětem, těm hercům, což do čeho se nám vlastně nechtělo, protože ta kauza je fakt odporná. Měli jste psychologický background nějaký ve smyslu, protože Marty je perfektně uvěřitelný, nejenom v tom, co dělá ten chlapec, ale i v tom, jak reagují rodiče na smrt svého syna. Jestli jste měli někoho, kdo vám konzultoval, jestli to třeba scénárista někde nepřetáhl, nebo... My jsme měli tak konzultace s Martinem Kožíškem, pak s nějakými kriminalistama, psychologicky vlastně jako velmi, velmi jemně, to spíš bylo nějaký rešerši, možná ze zkušeností z jiných jako projektů, kde a ta snaha vlastně ukázat věrohodně tu reakci těch rodičů, a to myslím, že i s Martinem jsme konzultovali taky tuhle tu rovinu, to znamená, co se děje, když dojde k té tragédii, jak na to reaguje to okolí a vlastně jak reaguje na to překvapení, že co se skrývá za tou obrazovkou, vlastně popasovávání se s tou realitou, tak v tomhle tom asi jsme to konzultovali. Ale nutno říct, že ty herci, jak říkám, my nejsme od toho tak daleko, jakoby od Martyho věku a od Martyho komplikací a problémů. Zná, že jako vlastně každý jeden člověk na place čas od času prostě řekl, že něco takového někdy zažil v nějaký souvislosti. Takže vlastně jako spíš to člověku něco připomene, něco blízkého a nebylo nutné ty herce jako lámat do nějaký fikce vlastně. Oni se do toho vžili velmi snadno. Jakub Němčok. Velmi zvláštní mládenec, má velmi zvláštní oči. Zjistila jsem, že je mu 23 let. Já bych mu skutečně věk 15-letého Martyho věřila. Kde jste ho našli? Je to splněný sen režiséra pro takovýhle téma, protože když točíte choulostivý situace, prostě má to vypadat, že je to teenager, to má 14-15 let, tak by to bylo strašně komplikovaný pro obě strany. Nechci říct, že Kuba je zvyklý točit choulostivý situace, ale rozhodně ta diskuze s ním byla v tomhle ohledu skvělá a myslím, že ten jeho vzhled a v kombinaci s hereckým talentem je fakt jako fantastický. Našli jsme ho přes casting. Ty úkoly, které dostává jako chlapec, to jsou z reálného světa? Dát vlastního psa do mrazáku, jíst prací prášek, nebo co to bylo? S tím se scénárista potkal, anebo rozpoutal svoji divokou fantazii? Ne, pořád tady visí ve vzduchu to dávný téma modrý velryby. Jestli tam jako přetrval nějaký fragment z toho původního tématu, který jsme rozbíhali, tak to je právě charakter těch úkolů. Vydírání kybersvětu není rozhodně cizí disciplína, je to prostě věc, kterou se běžně ohánějí sexuální predátoři a jak se jim teďka mediálně tak sexy říká. A akorát my jsme to použili v trochu jiném kontextu a to možná otvírá otázku, kdo je vlastně ten pachatel, když to není tradiční úchyl, jak na internetu známe. No pánové, kdo je Valerie? Za milion nás diváků, co jsme viděli, Marty is Dead. Kdo to je? Dozvíte se. Ve druhé sérii.
Ne, skutečně to není jenom jako prázdná fráze, ono to samo o sobě by možná mohlo fungovat, jakože, že internet není bezpečný pro nikoho a i každý jako pachatel má svýho dalšího šikanátora, ale tohle je skutečně náběh na druhou sérii. Druhá série Anna is Missing. Předpokládám, že prostě zmizí dívka. A já jako zoufalý rodič budu schánět svoji dceru. Velmi správně. Je to tak. Děkuju. Je to tak. Vy to chcete ale rozběhnout současně na více platformách. Tentokrát už to nebude jenom kino, ale měly by to být právě internetové platformy, na kterých to poběží. Uvidím něco jiného na internetu a něco jiného třeba v televizi? No, ona vlastně už i ta první série, kromě toho, že běžela na MOL TV, tak měly být projekce ve školách. To znamená, že už to vlastně bylo koncipované jako nějaký pásmo, který se dá sledovat v celku na plátně, respektive ve školách má běžet jako první 4 díly. Koronavirus to trošku zasekl, takže se vlastně nějaký projekce konaly až v září, startovaly na festivalu ve Zlíně a teď se to plánuje dál, že by se snad až se všechno jako vrátí do relativně normálu, že by se mělo pokračovat. Ale u té druhé série my už počítáme vlastně s tím samým, znova budou školní projekce a současně vlastně chceme jít do kin. To znamená, že ten seriál bude v onlineu na MOL TV a vedle toho bude v kinech. A rádi bychom, aby se trošičku ty věci lišily, aby divák mohl jít do kina a pak se ještě na to podívat na počítače a naopak. Co takhle nějaká interaktivní hra? Zkouška, jak si moje dítě poradí s Predátorem a jestli na něj vůbec přijde? Určitě to máme v hlavě. Náš scenarista Jarda Miška zrovna vyvíjí mimochodem jednu interaktivní hru pro, myslím, ČVUT, která má teda sice jiný téma, ale vlastně ta technologie existuje, nějak mnohý objevujem a tuhle myšlenku s tou si pohrávám. To by mě zajímalo. Já se, Ráťo, musím zeptat vás. Vy jste producent renomovaný, oceňovaný českými lvy a jinými cenami. Když přijde... Emmy třeba. Například. Třeba cena Emmy, abychom byli aktuální. Cena České filmové kritiky. Spousta dalších. Když za vámi přijde partička malé internetové televize s takovýmhle návrhem, co vás na tom tak zaujme, že do toho skočíte? To zní hezky, říkáte partička. No, ale ona to parta je, že jo? No, tak my jsme všichni taková jako partička, si myslím, ale že... No tak tady bylo nějaký zajímavý téma a byla tady jako ambice udělat jako žánrový seriál a další, a to je třeba pro mě podstatný, byla tady ambice udělat seriál pro mladý publikum. Jo. A já si myslím, že to tady se vůbec nedělá, žádná televize to vlastně nechce, všechny televize rezignovaly na diváky mezi 13 a 18 nebo 20 lety. Mně to přijde hrozná škoda a já obecně se věnuju dětské tvorbě, rodinné tvorbě a chtěl bych dělat víc věcí pro mládež a tohle byla vlastně velká šance to udělat. A já si myslím, že ta vlastně ambice, co Milan Kuchynka s Lukášem Zářem vlastně chtěli, aby vzniklo, jaký prostor jsme dostali vlastně kreativně v tom jako žánru, kam to posouvat, to bylo hrozně zajímavé. Jako, takže já bych řekl, že vlastně kreativní možnosti, ta dobrá spolupráce, protože s nimi spolupráce byla skvělá a samozřejmě nějak jaký zajímavý příběh, téma a tak dále, to všechno se spojilo. Jaké vy máte osobně zkušenosti ve virtuálním světě? Naběhli jste si někdy? Jo, já rozhodně. Já jsem se setkal s falešnýma účtama, vždycky to naštěstí jako skončilo nějakou srandou, ale nedopadl jsem zdaleka jako Marty, ani jsem nebyl jako týraný jako v online světě, jako tímhletím způsobem nikdy, ale ty mechanismy jsem si jako do velké části jako zažil vlastně na různý způsob. A byl to vždycky spíš jenom jako legrace? Ale to jako většinou legrace, on před pár lety, tak jako rok zpátky se začaly objevovat falešný účty lidí, co znáte, kteří vám psali a chtěli po vás nějaký, skrze nějakou rychlou zprávu jako ve spěchu, po vás chtěli nějakou SMSku, která vám pak odečetla nějaký peníze z účtu. A to jsou jako věci, co se vlastně jako furt jako dějou prostě, protože to není to generační problém, je to, myslím, jako problém internetu. Říká Pavel Soukup. Co vy, Vráťo? No já jsem měl ještě, já jsem takový jako ostražitý, nejsem
paranoidní, jsem vlastně důvěřivý, rád důvěřuju. Cítím, jako, že to je součást nějaký svobody důvěřovat, ale vlastně jsem měl štěstí, že vždycky, když ty sociální sítě jsem možná potkal až jako později, takže jako v osobním životě vlastně se mi nikdy nestalo, že někdo jako nachytal nebo něco to, ale jednou poměrně zásadní věc jako pracovně, ale to byl teda jako sociální engineering, prostě jako z nás někdo vylákal poměrně velký peníze takovým jako trikem, že si a přišel mail v češtině kolegyni, který vypadal, že jako ode mě, která platí nějaký peníze, začal s ní konzultovat o tom, jestli zrovna není, jako že by něco zaplatila, poslali nějakou fakturu, která vypadala hrozně věrohodně a vlastně mi jménem požádal o zaplacení, ona to samozřejmě udělala, protože jsem to jako schválil a shodou okolností jsme si vedle toho psali, bylo to divný, takže se podařilo tu platbu zastavit, což bylo taky dobrodružný, to je možná nějaký spin-off Martyho, kdy zastavujete platbu mnoha set tisíc jako někde v Německu s třema bankama, ale takže se to stalo, vlastně je to poměrně snadný vlastně se nechat nachytat. A je nějaký rozdíl mezi tím, jestli to děláte jakože legraci, anebo jestli to děláte ve smyslu jako zlý úmysl, protože stejně děláte jednu a tu samou věc, vysvětlím. Organizátorům Českého lva přes falešné adresy vstoupil, potažmo mě jako moderátorce na jeviště, falešný Jim Carrey. Podstata byla úplně stejná. Podvod. Já myslím, že hranice mezi humorem a krutostí je vlastně docela tenká. Že jako to je jako velká otázka, kdy humor je humor a kdy už třeba může ubližovat. Takže to se je potřeba posuzovat individuálně. Já si myslím, že jako ta hranice je nějaké ubližování nebo nějaká jako na straně toho, kdo vás chce nachytat a chce být vtipný, tak musí pořád být nějaká empatie a musí jako cítit, kdy ta hranice, když ji překročí, tak je to úplně stejný, jako když vám chce ublížit. Pořád si ale myslím, že když se jako otestujete nějakou vaši chybu skrze vtip, tak je to pořád jako míň ponižující, míň drtivý, než když to bude skrze někoho, kdo vám fakt ublížit chce. Je někde na internetu něco, co nechcete, aby někdo viděl? Pořád jsme v soukromé osobní rovině. Tak snažíme se tak jako kázat, dávajte na internet to, co vám nevadí, že uvidí všichni, tak by bylo asi pitomý, kdyby jsem nějak cítil, že to tak není. No. Ne, protože to je otázka, kterou váš seriál taky vyvolá. V mém případě ne. Já jako se nestydím za nic, co o mě někdo může zjistit. Já jsem takový jako open sourceový, takže vlastně mě to jako jedno, já nemám potřeby na světě existovalo něco, co by mě mohlo kompromitovat a co by mě mohlo ublížit. Řeším to u dětí. Pojďme se bavit o hororech. Režisér Pavel Soukup, o tom se hovoří jako o budoucím režisérovi českých hororů. Hororové kraťasy, Třída smrti, Holčička, která neplakala a To není moje sestra. Máte za sebou? Ale Sapán, který samozřejmě je z té úplně poslední doby. Co vás na tom hororu tak baví? Já jsem ho v podstatě v rámci školy studoval. Mě baví film, já miluju film, miluju jako všechny žánry a horor zdaleka ne nejvíc. Jenom jsem si ho vybral jako ten první, který se musím naučit, abych ho třeba někdy mohl efektně použít, protože mi prostě tady od českých tvůrců prostě jednoduše chyběl. Já prostě mám rád, jako když si můžu vybírat filmy a chtěl bych být pyšnej na náš filmový průmysl i po té stránce, že je odvážný v různých výpadech do jiných žánrů, který nejsou třeba pro střední Evropu nebo respektive pro Českou republiku úplně běžný. No, co se týče hororu, tak u mě převažuje otázka tedy démoni v nás. Proč točit horor, když svět už tak jako je plný různých hrůsek? Já se třeba na to nedokážu dívat. Pro mě je to výtvarný kabátek té věci. Jo. Jako, když se George Romera ptali, proč natočil film o zombií, tak on říkal, že by ho jako film o konzumní společnosti, drama o konzumní společnosti by nikoho nebavilo. Prostě. Takže vlastně pro mě je to jako nějaký posun, který tu věc jako zkrášlí a zatraktivní pro diváka, ale ty témata, které v těch filmech jsou většinou velmi, velmi realistický. Vlastně ty strachy jsou prostě opravdu jedno, jestli ten příšerák je ten či oné, jestli má sekeru nebo nůž, anebo jestli se to jako třeba v případě Třídy smrti týká jako nějakého mystery, který je ale ve skutečnosti analýzou šikany na škole nebo nějaký ostrakizace.
Takže vlastně podle mě to jsou fakt jako reální témata, jenom zabalený do pro mě třeba divácky atraktivnějších prostě kabátků. No. Mm-hmm. Když jsme se bavili o Lesa pánovi, tak vy máte rád ten vstup té fikce do celého toho příběhu, jakéhosi dalšího rozměru nebo nadpřirozena a tak dále. Jenom proto, že vám to dovoluje neuvěřitelné manévrovací možnosti? Že si můžete vymyslet úplně, co chcete? Tak úplně nemůžete, tak vždycky ta věc, když má fungovat, musí splňovat pravidla toho světa, který na začátku nastavíte. Lesapán vám od začátku vysvětluje, že jsme vlastně v pohádce, v něčem, co český divák dobře zná. A to překvapení je, že ta pohádka není třeba taková, jaký z nás vyprávění, ale přesto je autentická. Nebo respektive sleduje nějaký autentický vypravěcký postupy. Takže není to jako o tom úplně, co chci, ale rozhodně je těch možností, kudy se ubírat, řekněme možná víc, ale na druhou stranu jsme udělali Martyho a to je třeba jako nejrealističtější věc, na který jsem minimálně já zatím dělal a nebylo to, nebylo, nemůžu jakoby říct, že bych si to jako ulehčoval nebo naopak stěžoval tím. A umíte si, Pavle Soukupe, představit, že by si v tom hororu zahrál váš táta? Umím si představit, že by si zahrál v dobrým filmu. Nemusel by to být horor. Já teď schválně jsem použila vaše křestní jméno i vaše příjmení, protože sametový hlas vašeho slavného daberského tatínka je všem lidem znám. Já jsem si říkala, toho Pavla Soukupa já bych vlastně v tom hororu chtěla vidět, ale neumím si představit, jaká role by k němu šla a vlastně si ani neumím představit, jak by ho syn režíroval. Já bych tátovi přál dobrou roli a skutečně já tady neprosazuju žánr hororu, já jsem s ním jako vyšel ze školy a od té doby se věnuju dost jako rozmanitějším věcem a co se táty týče, tak tomu bych přál i vlastně jako lepšího režiséra, než jsem já. Viděl jste i špatné horory? Existuje drtivá většina špatných hororů. Můžete jmenovat nějaký příklad, abych věděla, u čeho se nebudu tak bát? Jako špatný horor se bohužel jako ne vždycky charakterizuje tím, že se u něj bojíte míň, ale spíš, že ten přesah nebo nějaká ta hodnota té věci, která je samozřejmě nějaký spekulativní, tak v mých očích je třeba jako nižší. Ale ani tam to vlastně pořád ještě jako neznamená, že ten hrob je prostě špatný, ale prostě je to nějaký vlastně zanedbání toho řemesla a toho jako přemýšlení o tom žánru a snahy být nějak moderní. Jak se jmenoval ten film, co jste sdíleli, jak tam byla ta postava, která byla podobná Lesopánovi? To je otázka Pavla Soukupa na Vratislava Schleiera. Česky se to jmenovalo nějak zvláštně. Anglicky se to jmenovalo? Anglicky to je, myslím, že Wretched. Wretched. Tak dobře. Ten mě třeba moc nebavil. Jak probíhal celkově casting na seriál? Byl to několika denní casting se strašně moc mladými perspektivními zájemci o tohle místo a vybídali jsme to prostě klasickou cestou casting, skvělá castingová agentura. František, pánové, víte už, o kolik se následkem ocenění zvýšila sledovanost Martyho? No, exaktně to nevíme, ale víme, že to roste. Samozřejmě ta reakce diváků je velká. Jana z Prahy, dívají se na seriál spíš rodiče nebo děti? Já jako matka jsem ho zhlédla s otevřenou pusou. Při diskuzi se svými dětmi okolo 20 let jsem zjistila, že toto téma je k dívání neláká, protože oni se s falešnými profily setkávají naprosto běžně. Ten seriál funguje na ty mladý dospělí, což je nějakých 13 až 18, a pak na jejich rodiče, tak je možný, že zrovna tu malou skupinku mezi 20 a 23 lety, o které tady paní povídá, jsme netrefili, ale každopádně myslím, že jedna z pěkných věcí na tom seriálu je, že opravdu funguje na teenagery a na jejich rodiče. A to jsme chtěli. Myslíte si, že až půjde do kin Anna is Missing, že budou ještě kina existovat?
No podle všeho to vypadá, že nemusí existovat, protože... To byl jako nemístný vtip, ale... Teď jsme doufali, že se kina otevřou a neotvírají se, rozdíl od hry na kasín a samozřejmě ty kina jsou důležitý vlastně i pro ten náš film, jo, protože samozřejmě příjmy z kin, prodej lístků je i klíčový pro to, aby vůbec ta druhá série mohla vzniknout. My doufáme, že se to nějak brzo změní a kina budou otevřený, jako spoléháme na to. Mm-hmm. Poslední moje otázka. Zdá se, že každý máme nějaký druh kompenzace. Přečetla jsem si, že tento tým, který pracoval na Marty is Dead, a teď nevím, koho z vás dvou se to týká, pracuje v Indonésii na dokumentu o černém obchodu s kriticky ohroženým lůzkounem sundským. Co? Takže kdo z vás dvou? Tak nějak oba vlastně. No, oba se to týká. Ale Pavel v Indonésii byl, tak to má lepší historky než já. Vysvětlete. Vlastně jednoduchá kauza. Lůzkoun je ohrožený a my vymýšlíme skrze samozřejmě nějakou jako dobrodružnou populární cestu, jakým způsobem to nejen ukázat světu, ale zároveň na místě vymyslet jako skutečné řešení. To znamená, není to jenom expozice problému, skutečně tam s Tomášem Ouhlem, který je hlavní idea maker a šéf tady tý akce, tak tam se snažíme tý situaci pomoct. Já bych řekl, že kluci vyrazili do Indonésie a pro nás lovějou pytláky a snaží se zabránit nějakým pašování zvířat, takže je to takový jako dobrodružství a bude z toho film. Takže je to reálný dokument v podstatě? Naháníte pytláky naživo? No, já myslím, že ta věc jakoby neměla být jako a priori o chytání pytláku. Jo. Za to je to nebezpečný a, nebo může být a za druhý je to neefektní. Je to spíš o hledání nějaký jak metodiky toho, aby řekněme jako ty místňáci si ten problém nějak jako uvědomili a my jsme jim našli nějakou alternativu třeba obživy v momentě, kdy je to třeba živý, jo, na tom místě. Jak snadno se ten lůzkoun dá chytit? Skoro nejsou. To znamená, že nám trvalo velmi dlouho, než jsme vůbec na nějakýho narazili, aby jsme mohli třeba zjistit, v jakém teritoriu se pohybuje a v jakém je z toho, jak vůbec vypadá a jak je velký a podobně. A málo se o nich taky ví. Jsou to samotáři a jsou naprosto jako neprozkoumaný, což na tom druhu samo o sobě zajímavý. A ta vlastně taková ta myšlenka hlavní, kterou Tomáš do toho vnáší, je, že nám přijde naprosto jako neúnosný, aby tvor, o kterém zatím nic nevíme, tak zmizel dřív, než ho stačíme poznat. Pavel Soukup je režisér, teď mluvil o Lůzkounovi, ale s producentem Vratislavem Schleierem jsme společně hlavně mluvili o seriálu Marty is Dead. Tak ještě jednou gratulace k získané ceně, pánové, co vám daří. Děkujeme. Děkujeme. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.